Máš tam ruční brzu, zaspiluješ? To neřve. Máme dole, pečko takhle. Dole nalevo. To jde k sobě. Dole, nalevo. Kde? Ale. K sobě to táhni. Tak, dobrý. Nejde hodně. Bez plynu. Jedeš rychle, bez plynu. Koukej se na auta, se nezdej. Nejezdíme. Bez plynu. Pojď. Vidíš, já jsem ostrychal, už si uzlikal zadek. Jedeš rychle. Chci přibrzdit. Nemůžu si brzdit, když mám... Hej, nemáš mít plyn. Přibrzdi se. Přibrzdi se. Tak, dobrý. Ulítne ti to, hele. Neulítne. Teď ti letěl zadek. Co necítila? Ne. No jasně. Jdeš strašně rychle jako na to do zatáčky. Když je to prudká zatáčka. Bez plynu. Tak. Teď dostanu, no. Vypni motor. Tak.